Dneska tady ve videu budu rozšiřovat malinko sklad, pokud jste nepřišli na stream, tak tady mám automatické zavlažování a taky se vydám na krávy, já jsem zvědavý, jak dlouho mě to bude trvat. Teď zatím všechno. Je, já nemám lopatku. Tak jednu lopatu, nebo dvě, nebo tři. Ono se to stejně ztratí. Trošku komplikuje, ale nevadí, to tady je rozšíření. Pojď ke mně.
Neříkej, že tu je ještě kostlivec. Tak, základ mám hotový. Teďka půjdu udělat trubky. Tak, prosím. To mi nevyjde, ok. Jenom tři. Dvacet jedna. To by mohlo stačit, ale nemám místo. Takže dodám sem jenom ten filtr. A nejdřív tam musím dát vodu. Je, melouny mám konečně. Čau, čuňás, co tady chceš? No, to zrovna nepovedlo, ale nebo. Ještě jeden. Teď jsem zvědavý, jak to tam nacpu, protože nemám hlínu. Možná, že to bude stačit po jednom. Uhni! Z toho udělal bláto, tyjo. Nebo já to nechci. Tu jednu. Asi moc vody.
Bambory, pečený. Kde jste? Nepečený teda. Tady to ale nezakryju z toho důvodu, že to tam bude vadit. Tak mi to tam nepokládej. Jo, já nemám semínka. Ještě někde bych tu měl mít, ale kde? Tak to zatím využiju takhle. Tak, to bude dobrý teď. No a tohle bych tak nějak měl předpřipravený. Jdeme na ty kravky. Tak jo, výprava za kravama. Ahoj, opičáci. Nemáte tady kravy? Ne. Tak, jdeme dál. Zachraňujem ostrov. Vrum, vrum, vrum. To je krávy, ne ovce. Elefanti. Jací kravičky. Kdybych neřekl, kolik už jsem toho procoural, jsem tady a žádný krávy za celou dobu. Tak, už jsem skoro nahoře. Ale stále žádný krávy.
Celkově, abyste si uvědomili, tak hledám přes hodinu. Tak, našel jsem zase velký biom. S červeným nebo oranžovým pískem a klasickým, takže to je... Právě! Jupi! Tyhle po, já nevím jak dlouhý době. Ale a on je mydlej. Já je musím rychle ostříhat. Teď půjdeš po mně, co? Kurde. Doufám, že všechny nezabije. Si natěžím. Nastříhám si konečně. Ty kráso, takových biomů, co jsem na všeho prošel. Neschválně, já si to označím. Krávě. Ještě bych si měl udělat rychle sekírku na 12 kůže, tohle mi nebude stačit. Abych je tady zabezpečil. Pojď dolů už. Stačí dvě, pak už je dotáhnu třeba domů, že jo? Písek, nechci. Ohnem. Zůstaň tam, děvče. Je to sekíra. No mi se to zdrhá zase. Běž zpátky. Tak pojďte kravičky do hrádky, pojďte, pojďte, pojďte. No pojď, pojď. Počkej, ty se tam taky musíš vrátit. Tak ještě jednou. Děvčata. Tada! A mám je. Tak a jde se spát. Hurá, už jsem doma. Kůže 24. A dobrou noc, zase příště.